si myslím, že tady je zájem o nějaké otázky, takže já svůj příspěvek zkrátím jenom na čtyři větičky. Věci veřejné bojují proti oligopolům a monopolům v oblasti potravinářství, v oblasti stavebnictví, v oblasti teplárenství a stejným způsobem jsme připraveni začít bojovat i v oblasti elektroodpadu. Je evidentní, že zákonná úprava je zde zneužívána k tomu, že občan má dražší život a z druhé strany je zde zneužíváno této legislativní úpravy k oligopolnímu, možná dokonce až monopolnímu postavení konkrétního výrobce za cenu destrukce svobodného trhu, za cenu zvyšující se další ceny, proti čemuž je zapotřebí vystoupit. Já za kritické body naší snahy zaprvé považuji nyní to formulovat správné interpelace na pana ministra Chalupu s tím, že budeme chtít znát jeho názor na celou tuto problematiku a budeme chtít vědět, jak ministerstvo životního prostředí je připraveno krýt tento oligopol. Za druhé, rádi bychom s tímto dnešním seminářem zahájili debatu o novele legislativy, která v současné době je námi zde kritizována. Ty parametry, co měnit, vidíme především v tom, zaprvé maximálně liberalizovat, otevřít ten trh ke svobodné soutěži. Za druhé si klademe otázku, jak maximálně omezit ony poplatky, které jsou v tuto chvíli jednoznačně převrštěné a možná mohly být i nové. V tomto směru vidíme jako klíčovou věc to odpovědnost přenášet ne na jakési zprostředkující subjekty, ale tu odpovědnost fixovat na vlastní výrobce, místo toho, abychom vedle výrobců tu vytvářeli nějakou sekundární entitu, která mezi ministerstvem životního prostředí, výrobci a trhem může působit to monopolní šedé pozadí, které zde tím kritizujeme. Zároveň vidíme zajímavou příležitost v tom, co tady zaznělo už na začátku, a to je to stanovení jasně definovaných objemů pro skutečnou recyklaci, která by byla závazkem právě naopak pro konkrétní výrobce, nikoliv tu sekundární sféru, kterou bychom tímto chtěli zcela jednoznačně vyvinit z celého procesu. A za třetí, to, co tady zaznívá, vnímáme i v tom, jak zvýšit odpovědnost subjektů za to, že pokud už nějaké peníze daňových poplatníků jsou vybírány, takže nejsou prohospodařeny nějakou fiktivní spekulací na trhu, tak jak tady zaznělo, ale aby byly jasně garantovány ať už pojištěním společnosti nebo bankovním ručením, tak aby takovéto finanční prostředky nemohly spekulativním způsobem zmizet. A nyní navrhuji dát prostor vám. Kde, ptám se tedy, kde je ta druhotná surovina z těch recyklovaných 50 tisíců tun, když pouze se vypazuje 2600? Ptám se na to. Tak, můžeme pokračovat. Samozřejmě, že ten látkový tok není jenom o sběrných systémech, kolektivních systémů, ale o odpadech jako takových. Já se k tomu dostanu v následujících slidech. Já bych tohoto zrovna chtěl právě upozornit na to, že vzhledem k tomu, že tam ta odpovědnost státu za splnění těch kvót nikoli výrobců, tak je potřeba, aby stát uměl odchytit veškeré ty látkové toky, které v tomto prostředí vznikají a jakým je teda nakládáno s těmi mimo jiné elektroodpady. Já jsem moc omlouvám.
teďka budu typickým politikem, který do všeho šťourá, nic neumí. Ale promiňte, pro mě lapidárně. Teď jsme tady poslouchali velmi zajímavá inkluzivní čísla, která myslím si velmi dobře navazují na náš seminář, který jsme dělali nedávno, a to v tématu těžební plynu v České republice a ceně uhlí v České republice. Tady se koukáme na trošičku jiné suroviny, nicméně jsme tady i s panem inženýrem Zajíčkem kritizovali tu surovinovou koncepci České republiky, jak je oblečená, neoblečená a tak dále. Ale teď ta otázka, která tady zazněla, promiňte, já jsem na ní neslyšel jednoznačnou odpověď, aspoň se mi nepobrát. Jestli vás můžu poprosit, nazvíme ty věci, byť jsme na půdě politické, takže by se dalo očekávat, že tady budeme trošičku diplomatičtí, tak vás poprosím o pravý opak a o jednoznačnou lapidární odpověď. Ten potenciál těch druhotných surovin selektu odpadu je skutečně podle těch oficiálních čísel 2600 tun za rok. Ty stávající úrovně toho sběru odpovídají tomu těm 58 tunám, 58 000 tunám. Zbývající část jednak je potřeba teda se na to podívat z toho pohledu toho materiálového složení těch elektroodpadů, což, jak jsem říkal, 40% tvoří kovy, 30% tvoří plasty, 30% tvoří zhruba ta keramika a nějaké ty ostatní součásti. Čili pokud bychom se na to koukali skutečně cestou těch kovů, tak je to zhruba ta tisícovka tun za ten rok. Která tam je. No. Mám skutečně do řeči, ale zase, aby to bylo úplně jednoznačné. Jestli tomu dobře rozumím, tak jak si půjdu jako občan koupit ledničku, tak zaplatím, kolik zaplatím za poplatek za následnou likvidaci ekologickou? Vy tam zaplatíte, já teď tady přesně z hlavy dohromady, je to kolem 300 Kč nebo pod 300 Kč, z čehož vy zaplatíte určitou větší část a výrobce k tomu ještě dodá ten poplatek za novodobávání. To znamená, v každém případě, když si jdu koupit ledničku, můžu rovnou počítat s tím, že plus minus 300 Kč z ceny té ledničky jde na její následnou likvidaci z hlediska ekologie. Mělo by jít. S tím, že těchto 300 Kč se nyní z čísel dozvídáme, že reálně slouží za A k tomu, že za ty moje peníze se vyváží ten elektroodpad mimo Českou republiku, respektive že ho evidentně jsme schopni čekat vyrobit více, než kolik ho jak si sami spotřebováváme. Určitě jsme schopni v České republice s tou životnou surovinou dělat, ale samozřejmě otázka za kolik a pak se může ptát, proč jste zaplatili 300 Kč, když by potřeba zpravila stovka. Promiňte, já chápu, že tady vy děláte svůj biznes, ale pro mě, jako pro politika, je nejlepší regulace nová regulace. Takže se ptám, jestli když vyrábíme těch surovin víc, než kolik těch objektivně zpracováváme, tady nějaké tisíce tun mizí, neznám kam, i když to vidíme těma 30% nebo 40%, o kterých tady je paní inženýr Tuna, Tuna a šef, nebo tady ředitel Svazu průmyslu dodatných surovin hovořil, tak jestli správně učítám, tak pokud bychom tu dotaci zrušili, měli bychom zajistit minimálně pro nás, pro Českou republiku, dostatečnou recyklaci i bez jakéhokoliv dotovářského procesu. V současné době při vlastně cenách a vstupní surovin, tak jak jsou, troufám si říct. Děkuji, nemám dalších otázek.